Zaujímavé, no nic, už jsem našel server, vole. Já to vidím 12 lidí. A jsou tady ti Češi, vole. Jaký hok? Ne, no UB. Přižerou. Jsem tam. To spadlo asi. Co? Je OK. Hej, je tady světlice v hangáru. Na zemi je batoh položený. Světlice v hangáru. Tady to musel dát někdo před chvilkou. Na hangáru je, teda před hangárem je položený batoh, oranžový. Ale čuješ mě, nebo mě nečuješ? Kryju tě zezadu, vole, ale... Slyšíš, tady je světlice v hangáru. No já to říkám, že tam někdo musel být před chvilkou, vole. Tak ty čuješ mě, nebo co jsi říkal, vole? Čuješ, nebo co to kurva? Čuješ. To řekl ty? No ne, jenom že jsem říkal, že je tady světlice a ty tak překvapeně říkal, že vole, tady je batoh, vole. No, tak jako tady je taky batoh, ne, vole, ne, že tady je jenom batoh a jako se rutí na svoji světlici, vole. Tady je vole strom spíčený, zhozený. Ty vole, to je divný. Někdo tady pouští hudbu, mám taky dojem. Jo, hudba. Počkej na mě. Já nechci běžet moc rychle, abych se nezadechal. Kde jsi? Vidím tě. To jsi ty? Ty sprintuješ ty? 3 týpci, ne, to jsou... Lehl jsem. Teď se někdo běží po louce, jsi to ty? Vrací se. Mám to zbraň, jdeme zpátky M4. Mám ho. Já mám prezvesky, podpřel mě pod... Dostal. Do hezky. Seš dead? Ne, ještě ne. Kamarem, který je který? Jednoho jsem zabil, Fulgira. Jich tady bylo tak 10, kámo. Seš tam? Jo, jsem tady. Jsi ještě živý, jo? Jo, suším. Ty jsi za tím plotem. Jo, jsem teďka z modré. Kámo, jeden na tebe mířil, vole, už klikal. Já jsem Ten lehl tady ten. Jo, je dead, zalehl přímo za rohem, nemusíš tam vyklidně To vytkovat. nejenom zlomený. Vidím dalšího. Ej, ty vole, těch tam je! Že kurevsky. Budu do nich střílet. Já jsem zabil. Někden ti tam běží. Jo. Dostal. Jdu vedle sebe. Ale nejsou mrtví zatím. To se nezvedneš, ale. No možná Kámo, ne. 2 jsem sundal už. Nebo zkus je tam pozabíjet, oni už jsou tam jenom tak 2, kámo. A mají Mosina, nebo co, to je... Jeden dead. Hej. 2, takže už mám 3, vole. Zkus tam ještě... Ne, já budu jenom střílet z Mouzena, nebudu tam chodit. Čas, vám kanče, tady potřeboval pomoct, vole, obvázat. Tady tak se běž oživit. Nejde zapně, nejde nabít, vole. Dalšího jsem trefil. No, a kolik jich tam ještě je, do píči? Nevím. Jdou po mně zezadu, jsem dead. Do píče. Úplně dead. Ty jsi furt unconscious. Jo, ale tak aspoň... You are dead, ty vole. Kámo, 4 jsem sundal. Kdo to byl, nebyl to Moon, do píče. Tam nejsou žádný kaleny, ne, vole. Neříkej mi, že to byl MIP. Asi jo. Jo. Asi jo, kámo. Nevím, napíšu, počkej. Určitě to bylo. Hoši, se dostal na snad. To byli oni prostě. Hej, a oni nejsou na TeamSpeaku, ale. Ale byli to oni. Oni jsou asi s někým jiným. Byli to na oni. TeamSpeaku. Nej, nebyli to tady tím Emekdák a Dracík a Dučko. Kámo, nevím, fakt ty vole, jeden dostal přímý headshot, tam ten druhý dostal 2 rány, já jsem neměl nabitou. Taky asi 3 nebo 4. Já jsem v Orlovci, kde jsi ty? To bylo zasek. Kámo, Orlovec je kousek, já tam musím dojít. Oni tam nestínou všichni dojít, já vím, koho jsem zabil úplně na kraji. Tak toho na kraji vezmu gear a zkusíme pak pozabít. Půjdeš tam se mnou ještě? Jo, jdu tam, vole. Ne, to si fakt nemyslím. Tam, že jsem zabil tu holku, vole, ona je na tvý spust. Tam už to lutuje někdo jiný, prostě. Určitě. To nemám rád, prostě takové slíbené čekoty, kteří si... To tam někdo lutuje. No určitě tam někdo to pobral. Vidím ho, po poli běží za mnou. To je buzera. A co máš? Ne, neběží za mnou, ale běží po poli. Fresh? Ne, služí ty blázny. Běží pryč tam a běží jak kdyby ke studni. Hej, tak se... do píči. Zkus tam vzít ty věci a uteč. A pak je zabijem, až jdu já. Do píče. Ty zabil jiný, viď? Já mi zabil úplně okamžitě, vole. Mně stejně ty věci všechny rozstřelou, určitě hajzlu. Já se zkusím dostat spoza hangáru k těm věcem. A s tím tě zabil? To je píča, vole, Mosinem, myslím. Na jednu kulku. Pám, že má toho mýho ten zmrt, vole. Hej, ser na to, jsi už tady na tom serveru? Ne, ještě, jsem zapol hru teprve. Je to padlo.
Piče, aby tam ještě byli ty zmrdí, jo. Jsou tam. Teď je zabili. Okoličkou mi dostávila. Čekají na díru, jo. No asi jo. To akorát udělali bordel a my si proto stejně dojdou. No ty vole, potřebuji fakt to jako nechce, já tam zkusím početrat. A máš aspoň 2 zásobníky. Jeden. Piče, nevadí. Budu šetřit. Budu šetřit popřed. Jeden, myslím, že mám mají nápoje, ale nejsem si jistý. Jo, tak no, připoj. Jo, už se připoju. Tady. Měl bych tam být, tak jo, už tě vidím. Ne, ty dost... Já Niga, jo, ty vole. Jo. Pojď ho, rychle. Máš to tam někde. Bude zkusit tam. Počkej. Ti dám nějaké ammo, ne? Já nic to nevleze už nikam. Vem M4, Ty nemám pistoli do vlastně, ruky. Mně se to nikam nevleze, vole. Vem tu pistoli do ruky a pak to ty náboje do těch kavl. Počkej, tak nechoď tam, neběhej tam sám, ne, ty vole. Jdu, nebylo normální. Já už jsem na Ale tady je letiště a nad letištěm směrem na sever je prostě jenom červená tečka, vole. Já nebo čem mluvíš. Na mapě, ne? Odseda. Nejdi si tady, ty jsi moc posraný, běž k tomu vězenímu směrem do piči. A tam dole po 100 metrů Hej. od vězení je studna. Kabelo, kde jsi? No, já jsem před hangárem. Před hangárem. Jo, Ne. jo. Taky nevidím, vole. Je tady světlice jako hovado, jo. Tam je furt. Ty jsi tady... Nevím, já jsem přímo naproti letiště, asi 200 metrů od letiště. Kde jsem tam? Nevidím tě tam. Hej, mám ti tam jít pomoct s pistma, vole. Že naberu nějaký gír. Hej, já to nepůjdu, protože Jakože mě to je jedno, můžeš. stačí, když někoho zabiješ, vole, já tam prostě nalítnu a risknu to. Dívej se, tam. Hej, vidím tě, vedle hangáru, že jo? Jo. A je tady rozhozené věci. OK, jdu tam, zkus něco nabrat a zkus se tu zalíst. To jsou moje věci. Já jsem zapomněl, jak se soustředí, jak tady chavadech, jak to držíte. Prostě držíš pravý. Kámo, jsem tady, jsem jakoby za vysílačkou, jo? Nevíš, kde jsou ještě nějaké věci? Hej, už mám věci, už po mě snajpí. Já u tě uteču asi. Tak zdrhej. Jsem vedle tebe, jo? Tři týpci, v té kůlně, jdu je pokosit. Jen dáš mi zbraňákou, vole, já ti pomůžu. Tři jsem zabil. Ty vole, hlavně neumří, jo. Ty jsi zabil. Ne. Zabil jsi někoho? V hangaru. A je prostě tam jeden týpek, kurva, běž tam, rychle. Nikdo tam není, jsou tam 3 No, mrtvoly. tak ber věci. 3 mrtvoly a ještě 2 by měly Venku je venku. mrtvola. Jedna, ale jestli tam není druhá, tak je Akáčko, tam má týpek. všechno. Ty 2, jsou tu všechny mrtvoly. Jo, tak to jsem ho zabil, tak jsem zabil Všechny si zabil, vole.